Takže čau lidi, já vás zdravím u nového videa. Dneska tady máme tutoriál, jak streamovat na mobilu. A já bych tak neprodlužoval a můžeme to hrát, teda co za sebe, protože já jsem zvyklý na ty let's play. No a můžeme na tom začít, takže vždycky, třeba když si dáš YouTube Gaming, tak vidíte, že to tady nenajde. Prostě studio YouTube a YouTube. Ale na tohle pak musíte najít Aptoid, ale Aptoid tady taky není. Jo, vidíte, prostě tady, no, vidíte, žádný výsledky. Ale pak půjdete na tady to, pak půjdete a dáte si Aptoid, to jde. Já vám dám na to odkaz dolů, pak si to tam dáte, pak dáte download. Jo, můžete si tam stáhnout třeba i například, nevím, třeba Bundle, Power Director, pak třeba hodně tam věcí, no. A pak ještě udělám video, jak odstranit vodoznák a tady to. Jasný? Tak, teď se na to nainstaluje. Pak. A se na to nainstaluje, počkejte chvilku. A se na to nainstaluje, tak na to takhle kliknete, dáte instalovat. Pak dáte ještě chvilku a kdy to bude. Pak dáte hotovo, pak se tady udělá Aptoid, dáte se Aptoid. Halo, Aptoid. Jo, teď se vám dá Aptoid a dáte, počkejte, no, tady zase blbosti. A tady už tady máte normální Aptoid, skip. A tady si dáte hledání a dáte si tady IT Gaming a pak si dáte takový, čekat, kde to je, tady YouTube Gaming, dáte si tohle, pak dáte Open, vlastně, počkej, já už to mám stažený, sorry, já to mám stažený, tak já se to teda smažu lidi, tak, hry YouTube, tak, smažu to, teď dám tady, takhle to. A dáte pak install. Pak se vám tady bude to. Počkejte, tady blbost je tak. Install. OK. Povolit. A pak se vám tady bude to stahovat. Chvilku. Tak se vám ozvu, až to bude stažený. Tak už se nám to stáhlo. A pak se vám dá tady. Pak tady dáte nastavení. Pak dáte tady povolit instalace aplikací. Pak se na to povolí, dáte instalovat a zase hotovo. To víš, reklama, fuj, nechci. Fuj, dobrý. Dáte hotovo. Nechci, víš, dobrý, stačí mi, víš, dobrý. Pak, tady máte kolonku hry YouTube. Já už si dám rovnou do toho. A pak dáte hry YouTube. Otevřete si to. Tak. Pak tady máte tady to, na to kliknete, na to s tou Wi-Fi. Pak dáte další a pak dáte tady, jak to chcete, v jaký kvalitě nahrávat. Pak tady můžete dát, jestli chcete nahrávat nebo přenos, pak dáte další a pak tady si vyberete aplikaci a to je všechno. A můžete pak streamovat. Jo, a to by asi pro tady to video by to bylo všechno. Zadejte like, odběr a čus.